Mám někdy pocit, že vlastně symfonie Dvořáka my český hudebníci ani plně nedoceňujeme, protože to je něco pro nás tak strašně přirozeného jako vzduch, který dýcháme. A člověku přijde až jako samozřejmý, že v podstatě úplně každá fráze v Dvořákově hudbě je tak překrásná, tak nádherná, že každá instrumentace je tak barvitá, tak, že používá tak teplé tóny a tak prostě úžasné kombinace, že je to pro nás stejně tak samozřejmě jako hudba Mozarta, kdy prostě člověk si vlastně ani nedocení, co ten člověk za ten život vytvořil, jak každá skladba je vlastně úplný klenot. I ty rané symfonie, ať už je to první, druhá, třetí, jakákoliv, to je prostě všechno tak krásná hudba, že kdyby tuhle hudbu napsal Bizet, a teď to nemyslím nějak urážlivě, tak všichni budou říkat, že to je vrcholná Bizetova symfonie, ale jenom protože Dvořák potom napsal 7., 6., 8. a 9., tak proto prostě lidé vlastně to berou, že jako ta dřívější tvorba je vlastně nějaká slabší, ale vůbec to takhle není. To, že jsem hornistou v České filharmonii, nebo vůbec hornistou v profesionálním orchestru, to si myslím, že je jako zásadní výhoda pro dirigenta, protože člověk, který v tom orchestru sám nesedí, tak těžko může pochopit, jak ten orchestr funguje. A to není jenom otázka technická, to není otázka hudební, protože ono jde jenom o to, že vstřebat veškerou tu mikropsychologii toho tělesa, která se neustále proměňuje, protože ten orchestr se chová jinak po obědě, ten orchestr se chová jinak na zájezdě, jinak když je zkouška delší, když je kratší. Pořád těch věcí se tam děje hrozně moc. A když člověk v tom orchestru prostě 20 let působí, tak myslím si, že to vstřebá daleko více a daleko lépe dokáže vytušit ty prvotní signály, když se něco posunuje tam, kam nechceme třeba. On se u mě jakoby ten vývoj rozešel dvěma směry. Já když jsem s tím dirigováním úplně kdysi někde na konzervatoři začínal, tak jsem prostě měl tu ideální představu, že teda se chci v tom hudebním establishmentu vyšplhat co nejvýš a že chci prostě dosáhnout jaksi ideálně světové kariéry. Ale vlastně v podstatě cítím čím dál tím víc, že mě to vlastně táhne nepatrně jinam, že pro mě by třeba daleko největším snem bylo mít prostě trvalé těleso, které nemusí být zrovna Berlin Philharmonic, ale prostě nějaký vstřícný a zajímavý orchestr, mladý ideálně třeba, který prostě bude chtít pracovat a který bude chtít se někam vyvíjet a na kterém vlastně bych se sám mohl celý život učit a na kterém bych vlastně mohl třeba nějakým způsobem zanechat nějakou stopu a skutečně trvale na něm pracovat.